protože se to teď hodně řeší, je to aktuální téma a mě se to vlastně taky docela přímo týká, protože jsem asi před měsícem a půl přešel z Twitche na Kick a i když jsem jakože malý streamer, de facto jako no name, tak se mě na to pár lidí občas jako zeptá a není to takový to influencerský, jakože množí se mi tady dotazy a nikdo se mě nezeptal, fakt se mě na to pár lidí ptá, proč jsem přešel a tak jsem si tady připravil nějakou osnovu, ať se do toho nezamotám, protože mám reální zkušenosti a vím, co se mi odehrávalo v hlavě. Ten jeden z hlavních důvodů byl už jenom ta stagnace na Twitchi. Ani ne tak jakoby růstem, že by mi vadilo, že tam tolik nerostu, ale spíš i ten pocit toho, že jsem tam jakože svázaný a nikam mě to neposouvá, ať se snažím jakkoliv. Za to možná nemůže jenom ta platforma, ale byl tam takový ten pocit. Streamy mě baví, i když tam streamuju pro 3, 5, 10 lidí, ale už jsem tam neměl takový ten zápal, jako na začátku, když jsem začal streamovat, což jsem si řekl, že by změna prostředí mohla jako pomoct. Jeden z těch hlavních důvodů byly ty peníze, byl ten cut, protože při té podpoře, kterou já jsem dostával, jakožto no-name streamer, jakožto malý streamer, tak tam ten cut je hodně znát, jestli je to 50/50 nebo 95/5. Tam nebylo o čem v tomhle případě. Zase jsem nechtěl být takový ten streamer, co říká všem ostatním, hele, neposílej mi tady suby, neplať si tady suba, pošli mi to přes PayPal, protože jsem si svým způsobem vážil zase té platformy, která mi umožňuje tam zadarmo streamovat, že vlastně po mně nechce nic víc než jakoby ten cut, ale co si budem povídat, je to dost demotivující, když lidi do mě vráželi sem tam nějaký stovečky, tisícovky a ta platforma si z toho veme de facto většinu. Tohle jsem si s každým novým subem a s každým giftnutým subem uvědomoval víc a víc. Další věc, co mě srala, jakože hodně srala na Twitchi, tak je ten dvojí metr, kdy za něco tamhle streamer dostane týden ban a další tamhle může pochcat postel a dostane ban na den. To mi vadilo nejvíc jako tohle z toho a to, že vlastně na té platformě můžu dostat ban de facto za cokoliv a ani se to nedozvím, za co to bylo. I s tou malou komunitou, tak jsem si musel hlídat, co kde řeknu, aby to náhodou někomu nevadilo, aby to bot třeba nepřebral jinak a i jsem musel jakoby kontrolovat ty lidi, co se mnou byli na voiceu, občas když se mnou hráli, občas nějaký to B-word tam padlo, aniž by to byl jakože hate speech na tu komunitu, ale to teďko na Kiku řešit nemusím. Samozřejmě to, že můžu říkat B-word, neznamená, že ho tam říkám jako furt, nebo že ho budu furt říkat, to se mi N-word a takovýhle výrazy. Na tom Twitchi fakt jakože nikdo neví, kde je ta hranice, no. A proč zrovna jakoby Kick, proč ne třeba YouTube? YouTube mi v těch pravidlech přijde dost podobnej, ne-li jakoby horší, ale na Kicku mě oslovily 3 věci. Primárně ten cut, nejenom proto, že bych chtěl víc peněz, ale přijde mi to fair i vůči těm lidem, který mi ty peníze jako dávají. Za druhý, neuvěřitelná a úžasná podpora. Už jsem tam pár věcí s podporou řešil za ten měsíc a půl a líbí se mi, jak prostě do pár minut prostě odpoví a hlavně komunikujete s člověkem, ne s automatem. A za třetí, ten systém těch banů. Zatím se mi to nestalo, na Twitchi jsem pár banů už měl, některý jako de facto zaslouženě, některý ne tak úplně, ale co se dá dělat právě. Na Kiku funguje varování, jakoby, že když tam něco poserete, nebo se tam prostě něco nezdá, takže přijde support a nejdřív vás jako upozorní na to, hele, tohle prostě ne, tohle už jako nedělej, dej si na to pozor a tak a když už jako dostanete ban, a ano, i na Kiku se dávají bany, tak ho komunikujete s člověkem a ne s botem a hlavně ho komunikujete. Další bod, co tu mám, nejvíce mi líbí, jak jako spoustu lidí nadává na Kick kvůli tomu, že je sponzorovaný, že je placený kasínem. Vím o tom do hloubky, vím přesně jakým kasínem, vím, že má být neregulovaný, ale co si budem povídat, lidi nadávají na závislost na hazardu, ale ono je jedno, jestli jste závislí na hazardu regulovaným nebo neregulovaným. Tohle je za mě na jedincích, jestli budou hrát, nebudou hrát, ale házet jako říkat, že Kick je špatný kvůli kasínu, když v televizi, když si pustíte odpoledne televizi, tak tam máte reklamy na sázkové agentury, jako je Betano, Tipsport, Fortuna. Máte tam reklamy na sloty, na blackjacky, na poker. To samé na tom Twitchi, na YouTube,
v rádiu, všude prostě tohle je podporovaný, takže dřív jsem tohle bral jakože red flag od toho Kiku, ale když se nad tím zamyslím, tak si myslím, že to nemá vůbec vliv. Nemělo by to mít vliv, jako neměl by to být ten point, který by lidi měl odrazovat od toho být na Kiku. A vesměs je fakt, že my jsme tak malej rybníček, že to je dost lidem taky jedno. Takže tohle to pro mě přestal být argument, jakože proč jít proti Kiku. Já neříkám, že Kik je dokonalej, bez chyby, furt je to beta, aplikace mi přijde trošku na hovno, ale líbí se mi tam dashboard, který není jako doslova přepíčený jako na Twitchi. Je to přehlednější, celkově to nastavení, celkově to rozhraní, ale jak říkám, není to bez chyby, ale reálně ten přechod mi dává smysl už kvůli tomu těm pravidlům, tomu banování, kvůli tomu splitu. I když se bojím, kam se jako Kik teďkon dostane, kam se jako bude dál vyvíjet, bojím se toho, že se bude blížit Twitchi, tak i tak teď to pro mě má smysl tam streamovat. Jsem rád, že celá moje malá komunitka, ty aktivní lidi, co mi chodili na Twitch, takže mě následovali. Já jsem rád, že jste to dokoukali až sem. Snad to dává hlavu a patu a snad je to smysluplný a doufám, že se někdy uvidíme třeba na streamu na Kiku nebo na jakýkoliv jiný platformě. Čus.